Těpéro bambuči, já vás zdravím na našem novém YouTube kanále. Tady Keňák a tady Morty. Ahoj. To je jedno. Abyste nám ukázali, že s tím kanálem to opravdu myslíme vážně, připravili jsme si pro vás 3 challenge. Dneska taková ta obvyklá je prostě skořicová challenge, kdy vlastně my si nasypeme do polívkový lžíce skořici a budeme ji muset nějakým stylem sníst. Co jsem tak nějak koukal na ostatní youtubery, tak to nějak muzický okuja, tak jako pff. My to samozřejmě sníme úplně v pohodě, že? Dobře, tak jo. Tak se popustíme. Ty vole, mě se to nechce, ty vole. Já se jenom přiznám, že skořici úplně nemám v lásce, teda jako, ale... Já ji mám rád, ale třeba jako v dolky nebo takhle, že? Já ji nemám rád vůbec. Ty vole. Jako musím fakt plnou lžíci? No jasně, žádný troškoření. To je fakt píčovina. Já mám víc, kámo. Tak to si přidej, vole. Nemáš, no, vole. Jdi někam, vole. To si hezky nalož, vole. Hele, tyhle ta skořice je tady, ty vole. Yeah. Takže skořici fakt máme teda, je to skořice. Skořicová challenge, ty vole. Už mám sucho teď vůbec. Tak jo, tak na 3. Na zdraví. Ty vole, tak jo, tak jdeme. Tak jo. Na 3. 3, 2, 1, teď. Vy to je pokou. To nejde pokou. Všem, jako, to je já fakt, si myslím, že... To je fakt hnus, jako. A nedělejte to doma. Myslím, že skořicová challenge nedopadla zrovna asi. Asi ne. To nejde, kámo, to nejde vůbec spolknout, že jo? To prostě úplně... Ne. To veškerý sliny, který tam vlastně jako vy máte v té držce. Nejsou. Tak prostě jenom to tam dáte. A teď úplně jste bez slin. Úplně totálně, úplně prostě kantáre. A teď jako se snažíte to nějakým stylem prostě i třeba polknout. A to jak kdybyste, já nevím, ty vole, čemu bys to přirovnal? To nejde přirovnat. To je fakt humus, ty vole, kdo tohle to vymyslel. Skořice se nevyražila. Jako další challenge pro vás máme připravený banán a Sprite. Co se týče toho, by nás to mělo... dostat do takové fáze, kdyby jsme měli si nějakým stylem možná i ublinknout, ale já si myslím, že máme pevný žaludky. No já si myslím, že to dáme úplně v pohodě. Že to dáme v pohodě. Takže jsme se rozhodli takhle tři krásné banánky. Viděl jsem, že challenge se dělá jenom s dvouma banánama, někdo to dělal s celým trsem, takže my jsme si řekli takový průměr, takže 3 banánky si dáme tady prostě takhle jenom tak na chuť. Na chuť, hnědý. Jak to, jíš to i s tou štěpkou, jako tenhle, to mě maminka vždycky říká, že to je jedovatý. No, tak jedovatý to není, ale není to moc dobrý. To je hovno, ha? To je debil. Banán číslo 2.
Já si myslím, že od dneška nemám rád banány. Mm. Že naše banánový koktejl už asi skončí. Proč mám takhle to? Protože tak, to je jedovatý. Sebe a jít tři banány. Ne, tak on to nedělej. To fakt zušuje. No, co se zase? Jo? To jo. Dej! Vypíchnu si oči z tebe. Jdeme spod. A tohle připravím takovou malou pomůcku k tomuto videu. Maminka by mě, ze mě bude mít radost, až tady to video uvidí. Protože si myslím, že mi řekne, že jsem šikovný, že papám vitamínky. Jsem zvědavý, co se stane, ty vole. Bude plný kýb. Že bych tam měl ještě tu snídaní. To je tak pěkný. Banánek zmizel třetí. A jako to se musí vypít na ex? Jak jsi na to koukal? Musíš se to... Snaž se to vyklopit do sebe co nejvíc, no. Jež si to vedle sebe dám, ale... Takže... Jo, kdyby náhodou... Známe se. Takže... Teď tu máme Sprite. No, takže... Já se bojím, že to poteče jinou dílou. No, to se trošku... Tak jde na to, dělej. A musíme to vypínat. Co nejvíc se snaží. A... Max. Tak jdeme to. Tak nás zdraví. Počkej. On počkej, co to udělá s tebou, že ví, kdo to má. to je jako když máme jednu pilulku kyanidu a... jenom kdo ji spolkne, tyba. No dobře. Včera, co to s ním udělává? Je to v pohodě. To je asi jediný, co ze mě vyjde. Já nevím, kolik se tam musí. Jsem celý krk. Já si myslím, že jsme špatný banány. No, asi nefungou. Nebo čaroval Voldemort, vole. Nevím, jako mě to jako... Ale počkej. Já cítím, jak to asi mít trochu pění. Co to je? Něco se mi dělá. Mně se něco děje v žaludku. Je.
A já si myslím, jako, že v pohodě. Co s tím všichni mají, s tím banánem? Nevím, no. Co jsi zapustil? Co jsi žila tři banány? No, právě, no. No tak, já si myslím, že... Okay. Já si myslím, že... Dávám taky, jo? Taký plošňáčky, jo, míš, jako... Takový, jako, víš, víš, jako, víš, jako, víš, jako... Já mám hrozný slzy ve očích, stále. Mě strašně, ty mám asi nějaký vředy, ty vole, ne, že... Úplně, ale jako úplně... Úplně strašně bolí žaludek, ty vole, strašně, ty vole. Hele, jedeme pořád na Ivory. Tyba... A co si to... Já strčím prst tobě a ty mě. Ne, to teď mě dala úplně, ale úplně po mně to koplo, teďka jsem si strčil ten prst do toho. To nefunguje, nebo... Strč prst, kreské... Nejde, vole. Jste trapný, jste trapný, youtubeři, vole. Vydržíte hovna. Nebo třeba, že seš na toho fakt, vole, celý trest třeba. Nevím. Tak tohle ten challenge se nějak asi nepoved tak, jak by měl. Tenhle ten challenge bych řekl, že nějaký fake prostě. Dělej si jaká prdel, vole. Ne. Pak, vole... Pak takový lidi, jako my na to úplně skočíme a zkoušíme to taky, že? No. Tak už je. A takže nic, no. No tak snad se vám bude líbit ten poslední challenge. Takže, no, snědli jsme banány i po 20 minutách asi se pořád nic nestalo. Ne. Takže myslel jsem, že to nějak dopadne asi takhle. Já už nechci, už nechci! Petře, Petře, můžeš mi podržet uši? No to takhle nedopadlo. Takže máme tady další challenge. Cheeseburger challenge, kdy vlastně máme tady každý 10 cheeseburgerů a máme to sežrat, nebo měli bychom to sežrat do 5 minut. Jinak, jakoby co jsem našel, tak světový rekord jsou nějaký 2 minuty. No, my se budeme snažit to překonat, ale... My se budeme snažit udělat těch 5 minut aspoň, takže... Ale jakož máme v sobě ty banány a nestalo se to, co se mělo stát, tak doufám, že to nějak dáme. Tak jo? Tak jo. Tak můžeme jít na to, asi zapnu stopky, aby jsme to viděli. Jenom. Já si rozbalím rychle ten, aby to... Rozbalíme si první cheeseburger. No, já bych zapnul stopky, než rozbalíš první den. Jo. Tak já to musím zapnout to víc. No a pak jako... Tšt. Dobře, tak jo. Tak teda, tak jedeme, jo? Jedem. Máme druhé číze, končem jdu zápu v prdeli. No, to je se vysvíme.
Ty jdu možná za 2 minuty, ty vole. Nechápu. Co? Nechápu. Řekne blbej cheeseburger, blbej malinký cheeseburger, 5 minut. Ne. To je hrozný, to vás zpátky už. No, každopádně... To asi leze nahoru, tyjo. Běží ještě čas? Ne. Bez času nejím. Ty. A ty jsem úplně udělal místo. No. Tak jako tohleto se asi nedá. Já nevím. Jako zkuste to taky. Když tak nám napište, jestli jste tohleto sežrali, těch 10 cheeseburgerů za 5 minut. Ale... Asi nejsem tak velký jedlík asi, no. Já nevím. Ty vole, myslel jsem si, že to mám úplně v pohodě. Jako abych je sežral, víš co, ale ne určitě za 5 minut. Jo, tak to určitě. Jako tak jako v klidu si je sníst. V klidu je prostě... vychutná, tak asi jo, ale... Časový limit asi takovýhle nezboříme. Ty vole, se nedá. Ty vole. Ty proč mám... Proč mi připadá, že mám volem žaludku žabinec, ty vole? Protože tam máš, že? Tak jo. Tak já si myslím, že teda tohleto jsme nějak nedali. Co se týče banánů, tam to prostě nějak neprošlo. Když jsme mysleli, že se fakt děláme takový to... No, v jednu chvíli jsem myslel, že už to půjde. No, a nic. A co se týče z kořice, no, to prostě je tak suchá, jak moje prdel teďka. Takže já si myslím, že to číze nějak tak to. Ale... Co pro vás to znamená? Jdou do komentářů, nám napište určitě, co bychom mohli dát zase za challenge. A my se pokusíme o nějakým stylem zrealizovat. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like a dejte odběr na náš kanál. Pokud se vám toto video nelíbilo, dejte dislike a popřípadě do komentářů napište, proč se vám toto video nelíbilo a co by se dalo zlepšit. Ne? Taky nějak prostě. Jinak se uvidíme určitě u dalších challengeů, který máme určitě připravených spousty. A budeme se fakt snažit o to, aby jsme vám přinášeli spoustu nových videí. Tak jo? Já si myslím, máš někomu něco? Já myslím, že jo. Ty vole, mě tlačí konečník, co? To je fakt hnus. Tak jo? Tak se mějte krásně a bambuča! Čau.